Jen pár let nás dělí od svého výročí armády. Letectvo. Rychlý vývoj odvětví z něho udělal. Začínalo se pozorovacími lety, pozorující a začalo docházet. K dispozici mají nejúspěšnější stroje v měsíci. Útok pokračuje další nálety. Explodují sklady monstrem s palivem. V první světové válce na obou stranách front. Byl Václav Buriánek. Poděkování patří i servisnímu týmu, tedy Janě Vrágové, Andreje Vlčkové a Lence Kubicové. Dámy a pánové, létající cirkus Velké války. Těšíme se na další setkání s vámi na některé z příštích